Ahojky, já vás vítám zpátky na svém kanále a u nového videa. A o tady tohle video jste si psali. Já jsem vás vyzvala na Instagram. Kdo mi ještě nesleduje, tak mě určitě sledujte, já vám tady dám někde můj Instagram. Tam jsem vás teda vyzvala k tomu, abyste mi teda položili otázky, které chcete a já vám tady na YouTube na ně odpovím. Přišlo mi dost otázek, já jsem si je vyskrinovala tady. A nebudeme to dlouho okecávat a pustíme se do toho. Co rodiče na to, že máš dvě děti a žádného partnera? Nejsou z toho zklamaní? Co se týče mých rodičů, tak já teda rodiče nemám. Celý život jsem vyrůstala s babičkou, už od malička a s mojí sestrou starší. A co se týče babičky jako mého rodiče, tak ta určitě zklamaná není. Ba naopak je na mě pyšná, že i přesto, že jsem skončila sama, tak to všechno krásně zvládám a nejenom ona, ale vlastně i moje starší sestra. Takže ne, zklamaní. Není nikdo zklamaný. Chtěla bys si do budoucna třetí dítě? Asi ne. Já jsem teda celý život říkala, že bych chtěla 3 až 4 děti, ale ono to samoživitelství vás jako poznamená svým způsobem a je to velice, velice náročné mít na dítko sama, vychovávat ho sama, řešit vlastně finanční věci okolo toho, být mámou, tátou, babičkou, dědou, jo. Takže zatím to cítím tak, že já a moje dvě děti, že jsme úplně jako úplní a nemám potřebu ještě přemýšlet nad dalším třetím dítětem. Ale nemůžu říct, co bude v budoucnu, třeba potkám někoho, kdo za to bude opravdu stát. A třetí dítě budu mít. Ale momentálně teď říkám ne, dvě děti jsou tak akorát dost. Vůbec nemluvíš o svých rodičích, jen o babičce, nejste v kontaktu. Mluvím o babičce, protože mě teda vychovávala od malička a je to vlastně moje máma, můj táta, moje spřízněná duše. Co se týče mého otce, tak ten mi umřel, když mi bylo 9. A co se týče matky, tak o té bych se tady vůbec nebavila, není třeba ji zmiňovat. Kam byste se chtěli přestěhovat? A nebojíš se, že to nedáš finančně? Obdivuji, že to sama uživíš. Moc krát děkuju teda. A já bych se teda s holčičkama ráda přestěhovala časem do Prahy. Praha je moje vysněná destinace, kde bych teda chtěla žít, kde bych chtěla se nějak projevovat. A jestli se nebojím, že to dám finančně, tak nebojím. Já bych pro svoje holčičky udělala úplně všechno na světě, ale hlavně bych nešla někam, pokud bych nebyla finančně zajištěna, pokud bych opravdu neměla tu jistotu, že mám ty peníze k tomu, aby jsme to všechno krásně zvládli. Jak to takhle zvládáš sama finančně? My jsme dva na to a moc to nedáváme. Vládám. To je moc silné slovo, holky. Jsou měsíce, kdy to nezvládám, jo, akorát nemám potřebu to tady nějak ventilovat a říkat, jako, jak jsem na tom finančně. Ale teďka jsme se měli velice krásně, protože jsem si nechala zvýšit rodičovský příspěvek díky tomu, že čekám druhé dítě. Tudíž jsem měla tak krásné peníze, že jsem mohla právě holčičkám pořídit ten pokojček, mohla jsem pořídit výbavu, miminku, jo, takže takhle jsem to zvládala a předtím to bylo, jo, bylo to krušné, no, ale tak člověk se naučí se šetřit, naučí se být skromnější, člověk se naučí nedopřát si, ale dopřát těm dětem. I když vystupuje člověk nějak z té svojí komfortní zóny. Ale všechno se dá zvládnout. Úplně. S přehledem. Jenom si člověk musí prostě odpustit určité věci. Určitý komfort. Tatínek druhé holčičky. Tatínek druhé holčičky žije. Žije někde v Ostravě. Já teda nevím kde. Já už jsem o něm nějakou dobu neslyšela a jsem za to strašně ráda. Psala jste o stěhování, souvisí to s učením angličtiny, chtěla byste do zahraničí? Ne, já bych do zahraničí nešla. Tak jak jsem kdysi chtěla strašně do Chorvatska a do zahraničí, tak teď by mě tam nedostal vůbec nikdo.
Já opravdu chci do Prahy. Praha mi je srdcem úplně nejvíc, nejblíž. A učím se anglický jazyk proto, protože za prvé je třeba umět jazyk a za druhé při tom, co dělám, tak je třeba umět anglicky. A hlavně já bych se ráda rozvíjela dál, nechci zůstat tady na bodě jenom, že tady budu vyřizovat pár e-mailů a točit vám videa, ale chtěla bych do budoucna svoji značku, chtěla bych tady holčičkám něco po sobě zanechat, takže i proto se učím anglicky. Kolik máte roku, jestli se můžu zeptat? Můžete, nevadí, je mi 31 let. Jak zní oficiální jméno dcery? Nazli? Ano, dcera se jmenuje Nazli na konci dlouhé i, měkké. Bude se podílet tatínek druhého miminka na výchově? Co plánujete v nejbližší době? Tak, jestli se bude podílet, já doufám, že ano, ale říkám, já jsem o něm strašně dlouhou dobu teďka neslyšela, nepíšeme si, nejsme v kontaktu a upřímně, já jsem za to strašně ráda. A co plánuju tedy v nejbližší době, tak plánuju porodit krásnou zdravou holčičku a zařídit nám krásnou budoucnost. Ale hlavně bych teda chtěla našetřit na to, aby jsme mohli jet na dovču do Prahy. Teď dneska bude asi video jenom o Praze. Ale chtěla bych tam vzít holčičky a trošku si to tam projít a tak. No a jinak takhle nic neplánuju. Ono se s malým miminkem teď moc nedá nic plánovat takhle. Jakože starat se o něho, porodit, starat se o něj a hlavně vám točit, vydávat videa a být s váma v kontaktu. Já vlastně ani žádnou otázku nemám, jen jsem ti chtěla říct, že jsi skvělá máma a silná žena. Moc krát děkuju, to je krásné. Děkuju. Kdybys mohla žít kdykoliv na světě, kde by to bylo a proč? Kdybych mohla žít kdykoliv na světě, tak by to byla Praha. Praha mi je srdcem nejblíž. Je to nádherné, bohaté, kulturně založené město. A já prostě Prahu miluji a vždycky, když tam přijdu, tak se tam cítím jako doma. A na tom jsem se shodla i se sestrou, že vždycky, když jsme v Praze, tak se tam cítíme jako doma, což tady nemáme. Tady se necítíme. Tak. Takže určitě tohle je jeden z hlavních důvodů. Proč? A taky proto, že, jak jsem říkala, je to kulturně založené město, je to město plné možností, nabídek, poptávek, kde se člověk může rozvíjet nějakým způsobem. Tam je tolik možností a hlavně mi prostě přijde, že tam jsem to já. A to je podle mě asi to nejdůležitější. Co jsi vystudovala za školu? Obor. Takže já jsem vystudovala střední zdravotnickou školu zdravotnického asistenta a potom jsem šla studovat vyšší odbornou školu, takže jsem diplomovaný specialista a to mám obor sociální práce, sociální pedagogika. Takže jsem sociální pracovnice. Jaká je tvá vysněná spolupráce? Moje vysněná spolupráce je spolupráce s Danielem Wellingtonem. Tu spolupráci chci už strašně dlouhé roky. A fakticky já miluju naprosto jeho hodinky, miluju jeho šperky, miluju jeho prstinky, miluju prostě celkově ten design, miluju to, jak je to všechno dopodrobné, jak si s tím hraje. Takže určitě je to Daniel Wellington. Jaká je tvoje vysněná dovolená? Moje vysněná dovolená je New York. Zimní New York zasněžený, kdy je tam Santa Claus a jsou tam Vánoce a prostě to je moje vysněná dovolená. Máš nějaký skrytý talent, například kreslení, zpěv? Je ty jedna. Já nevím. Možná. Ne, já nevím, to se nedá takhle říct. Jako, měla jsem kanál, kde jsem zpívala, ten je teda skrytý, ten už ne, mám tam i vlastní písničky, ale jestli je to talent nebo není, to asi já nedokážu takhle posoudit. Každopádně strašně ráda zpívám. Jaká je tvoje nejmilejší vzpomínka z dětství?
Tak to je hodně těžká otázka, protože těch krásných vzpomínek teda moc není. Ale asi všude, kde jsem s babičkou, dědou a se sestrou, to jsou asi pro mě ty nejkrásnější vzpomínky na dovolených nebo u prababičky na chalupě. To budou asi ty nejkrásnější vzpomínky, kde jsem prostě s rodinou svojí. Jaké jsou tvoje dobré a špatné vlastnosti? Co se týče těch dobrých vlastností, myslím si, že mám strašně veliké srdce. Jsem laskavá, jsem hodná, empatická. Jsem rozdavačná, což nevím, jestli je dobře nebo špatně teda, ale udělala bych pro své děti, pro svoji rodinu cokoliv. To se vlastně pojí s tím srdcem, že mám fakt srdíčko na správném místě, bych řekla. A cílevědomá, ambiciózní, fakticky co chci, tak se snažím toho naplno dosáhnout. I když někdy v tom pokulhávám. A určitě ještě nějaké, ale ono se těžko říká jako člověk o vlastních dobrých vlastnostech. Ty špatné se říkají líp, že jo? A co se týče teda těch špatných, tak to je to, že jsem strašně tvrdohlavá, paličata, výbušná. Jsem výbušná povaha teda. To je taková moje hrozná vlastnost. Ale tyjo, možná by někdo věděl víc než já, ale myslím si, že tady tyhle tři jsou takové jako fakt úplně nejvíc. Na co jsi kromě dětí, protože to je jasný, v životě pyšná? Asi na to, že jsem zvládla vystudovat sociální práci, protože to nebylo jednoduché. A že jsem byla schopna i přes to, co se mi všechno stalo, co se týče partnerů a těch dětí, se postavit na vlastní nohy a dokázat to, co jsem dokázala. A ještě stále nekončím. To je moc hezká otázka. Děkuji za otázku. Jakou nejlepší radu jsi v životě dostala? Možná bych byla sama sebou a všechno zvládnu. Babička mi furt říká, že se nemusím bát, že všechno zvládnu. Ale takhle nevím, nedokážu odpovědět. Udělala jsi někdy v životě nějaké rozhodnutí, které už si později litovala? Jo, určitě. Asi když mi bylo 9, tak jsem se přestěhovala na rok k mamce a to byla jedna z největších chyb, kterou jsem mohla udělat. Pak určitě to, že jsem šla na zdravku, protože já jsem chtěla jít na pěveckou konzervatoř, ale jelikož na zdravce byly přijímačky a já jsem byla mladá, hloupá holka, tak jsem šla na zdravku. A další je určitě to, že jsem se odstěhovala do Chorvatska na ten měsíc, protože jsem měla možnost se přestěhovat do Prahy. A kdybych se přestěhovala do Prahy, tak dneska jsem v Praze a neřeším nějaké stěhování s dvěma dětma. Ale prostě vše je tak, jak má být, jak mělo být. No a poslední jako největší chyba je asi to, že jsem začala chodit s někým, s kým jsem neměla, když mi intuice říkala ruky pryč. A to je teda s posledním, s otcem mého nenarozeného dítěte. Tak to je jedna z největších chyb v mém životě, protože ten člověk mi lhal úplně od samého začátku. Vlastně úplně od prvního dne. Takže to jsou takové největší chyby. Jaké jsou tvé plány do budoucna a máš nějaké své vzory? Tak, moje plány do budoucna jsou momentálně teď, že porodím krásnou zdravou holčičku, přivezu ji domů a seznámím ji s Nazlinkou, na to se strašně těším. A dále taky, že budu dále natáčet na YouTube. Je to jedna z mých priorit, krom samozřejmě dětí. Baví mě to, naplňuje mě to. A s tím se pojí i stěhování do Prahy teda. Takže tohle jsou takové moje krátkodobé, dlouhodobé cíle. A jestli mám nějaké vzory? Mám. Mám je jak z YouTube, tak mám je i z osobního života. Mým největším vzorem je asi moje babička. A ta, to
to je prostě zlatý člověk. A co se týče té YouTube scény nebo Instagramové scény, tak těch holek je víc. Tak určitě je to teda Mimi a já, ona se teď jmenuje Petra Brun něco. No, Mimi a já. Potom je to, jmenuji se Peťa, Marketka Franková, dále z těch vzorů ještě ze zahraničí je to Tara Henderson, The Beaston Family. Jak to teď máš? Jsi úplně sama nebo máš někoho na obzoru? Tak jsem sama teda, nechci nikoho teďka, nevěřím mužům, jsem zklamaná, jsem zraněná, musím se tak nějak jako vnitřně vyléčit, abych zase mohla někomu věřit, důvěřovat. A neplánuju teďka s nikým chodit, něco začínat. Moje cíle jsou úplně jiné. Já chci vychovat děti a jít si tvrdě za kariérou. A jestli někoho potkám v budoucnu, tak si dám velký pozor. Tatínek je stejný u malé i miminka? Ne, není. Není. Leslinka má jiného tatínka a tady miminko má jiného tatínka. Jak to zvládáš? Dobře to zvládám. Řekla bych, že na to, že se mi to stalo už po druhé, to zvládám velice dobře. Už vím, do čeho jdu, vím, co mě čeká, vím, že to bude hrozně těžké. Vím, že to bude finančně náročné, že nebudu spát. A přitom se budu muset starat o Nazlinku. Jo, zvládám to, řekla bych, že dobře. Uvidíme. Zeptejte se mě tak za půl roku. Jakou práci jsem dělala před dětmi? Tak já jsem byla sociální pracovnice v Nízkoprahovém denním centru pro děti a mládež. Tak, tady je otázka na Chorvatsko, jestli jsem tam teda bydlela, jela jsem tam za láskou, za prací a tak. Tak bydlela jsem tam asi měsíc, poté jsem od tam vlastně, dalo by se říct, utekla. Staly se mi tam fakt škaredé věci, o kterých vůbec tady jako se nebudeme bavit a jsem ráda, že jsem odtama pryč, i když dlouhé roky se mě Chorvatsko drželo a teď, když už jsem starší, tak si říkám, že díky Pánu Bohu, že jsem tam nezůstala, protože tam není život. Tady máme otázku na Nazlinku, jestli se o ní tatínek zajímá, jestli platí alimenty a jestli byla plánovaná. Takže Nazlinka byla plánovaná, když jsem otěhotněla, se to změnilo, z plánovaného miminka se stalo neplánované miminko, on ne z mojí strany. Tatínek alimenty platí, i když není uvedený v rodném listě a v životě ji neviděl. Takže tak bych odpověděla. Jaká byla práce na mateřské u první dcery? Žádná. Já nepracuju ani u... Nepracovala jsem ani u Nazlinky a nepracovala jsem... Nepracuju teda teďka ani u druhé holčičky. Já teda za YouTube vůbec nic nepobírám, nepobírám nic ani za spolupráce. A vlastně spolupráci mám barterovou spolupráci, takže ano, produkty, ale žádnou finanční tu. A no, snad se to změní u druhé holčičky a snad se překleneme přes určité číslo na YouTube a začneme vydělávat penízky pro holčičky a proto bychom si mohli plnit ty naše sny. Je to můj plán, je to můj cíl. Úskalí maminky bez tatínka, pro a proti? Tak to je hodně zajímavá otázka teda. Moc krát za ní děkuju. No, holky, jako popravdě já vám nebudu lhát, ale když jsou na to dva, je to strašně o dost jednodušší. Jako já jsem za celé ty 3 roky, beru i těhotenství, vlastně byla venku jenom 2x, 3x. Z toho jednou na 3 hodiny asi. Večer, myslím pobavit se, myslím jako večer se pobavit. A pak 2x. Jednou s mojím kamarádem Lunčou a jednou teda... To bylo v březnu, myslím, takže před rokem jsem byla naposledy venku. Takhle nemůžu si zajít vůbec nikam
musím furt přemýšlet, kdo by mi pohlídal malou. Je to psychicky i mentálně, teda je to psychicky i fyzicky velice náročné. Je to, přemýšlíte pořád nad tím, jak to dítě uživíte, jak, kde přijdete k penězům, abyste mohli tomu dítku dát úplně všechno. Abyste mu mohli koupit to, co mají ostatní děti, aby chodilo slušně oblečené, aby mělo hezký pokojček, aby prostě mělo to nejkvalitnější jídlo. A jako nebudu lhát, prostě s tou druhou polovičkou je to o ničem jiném. A hlavně se taky máte o tom s kým popovídat, máte se s kým o to podělit. Jo? No. Je to šílené. Je to šílené a člověka to fakt hodně vyčerpá. Změní. Zase jako pro je to, že člověk velice rychle dospěje. Velice rychle vystřízlivý a dospěje teda. A musí se velice rychle postavit na svoje nohy. Takže v tomhle bych řekla, že je to úplně jako super, ale více těch proti. Jako pro máte klid, nemusíte nikomu prát, nemusíte nikomu navíc vařit, nikdo vám do ničeho nekecá. Ale na druhou stranu jste unavená, jste těhotná, chcete, aby vám někdo okoupal to dítě, aby ho někdo uspal konečně, abyste se vy mohla vyspat, protože Nazlinka v noci pořád ještě vstává, takže už 2 roky fakticky nespím a teďka mi to čeká znova. Jsem dosti vyčerpaná. A tak. No. Tak a já už to tady ukončím, protože těch otázek je strašně moc a to video by mělo tak hodinu. Já doufám, že se vám tady tohle video líbilo, že jsem vám zodpověděla všechny otázky. Pokud se vám teda líbilo, dejte like, dejte odběr, určitě s holčičkama nám to strašně pomůže. Nebudu vám lhát, opravdu nám to pomůže plnit si naše sny a ten sen hlavně přestěhovat se odsaď pryč. A zanechte určitě dole komentář, pokud byste měli ještě nějakou otázku, určitě nechte dole v komentářích a nebo na Instagramu, tady vám ho zase někde napíšu, nechám. A uvidíme se u dalšího videa, mějte se krásně.